Vážení cestující, rychlík nižší kvalitní číslo 888 Slovácký Express společnosti České dráhy linky R18 ze směru Luhačovice přijede k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Přelouč, Kolín, Praha-Libeň, Praha-Hlavní nádraží a Praha-Smíchov, pravidelný odjezd 14 hodin 1 minuta. Stanice Pardubice, Hlavní nádraží. Spěšný vlak číslo 1847 společnosti České dráhy ze směru Jaroměř, pravidelný příjezd 13 hodin 54 minuty, přijel k nástupišti číslo 2, kolej 10. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Rychlík vyšší kvality číslo 888 Slovácký Express společnosti České dráhy linky R18 ze směru Luhačovice přijede k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Přelouč, Kolín, Praha-Libeň, Praha-Hlavní nádraží a Praha-Smíchov, pravidelný odjezd 14 hodin 1 minuta. Rychlík nižší kvality číslo 891 Slovácký Express společnosti České dráhy linky R18 ze směru Praha-Smíchov přijede k nástupišti číslo 4, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Choceň, Ústí nad Orlicí, Česká Třebová, Olomouc Hlavní nádraží, Přerov, Hulín, Otrokovice, Staré město u Uherského Hradiště, Uherské Hradiště, Uherský Brod, Újezdec u Luhačovic a Luhačovice, pravidelný odjezd 14 hodin 7 minut. Stanice Pardubice, Hlavní nádraží. Rychlík vyšší kvality číslo 888 Slovácký Express společnosti České dráhy linky R18 ze směru Luhačovice přijel k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Přelouč, Kolín, Praha-Libeň, Praha-Hlavní nádraží a Praha-Smíchov, pravidelný odjezd 14 hodin 1 minuta. Na nástupišti číslo 1, kolej 12, nastupujte do spěšného vlaku číslo 1848 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Hradec Králové Hlavní nádraží a Jaroměř, pravidelný odjezd 14 hodin 6 minut. Stanice Pardubice, Hlavní nádraží. Rychlík vyšší kvality číslo 891 Slovácký Express společnosti České dráhy linky R18 ze směru Praha-Smíchov přijel k nástupišti číslo 4, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Choceň, Ústí nad Orlicí, Česká Třebová, Olomouc Hlavní nádraží, Přerov, Hulín, Otrokovice, Staré město u Uherského Hradiště, Uherské Hradiště, Uherský Brod, Jezdecké Hradiště, pravidelný odjezd 14 hodin 7 minut. Na nástupišti číslo 1, kolej 12, nastupujte do spěšného vlaku číslo 1848 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Hradec Králové Hlavní nádraží a Jaroměř, pravidelný odjezd 14 hodin 6 minut.
Nejbližším spojem ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Chrudim, Žďárec u Skutče a Borová u Poličky je osobní vlak číslo 5357, pravidelný odjezd 14 hodin 27 minut. Dejte pozor na nástupiště číslo 3. Podél nástupiště číslo 3 projede vlak. Opakujeme. Ustupte podél nástupiště číslo 3. Na nástupiště číslo 4 kolej první nastupujete do rychlíku vyšší kvalitní číslo 891 Slovácký Express společnosti České dráhy linky R18 ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště a Luhačovice, pravidelný odjezd 14 hodin 7 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5344 společnosti České dráhy ze směru Hlinsko v Čechách, pravidelný příjezd 14 hodin 14 minut, přijede k nástupišti číslo 1, kolej 12. Vlak zde jízdu končí. Vlak RB číslo 1035 společnosti RegioJet ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Brno-Židenice, Brno-Hlavní nádraží, Břeclav, Vín-Simmering a Vín-Hauptbahnhof, pravidelný odjezd 14 hodin 15 minut. RJ train number 1035 of the company RegioJet from Praha-Hlavní nádraží is now approaching platform number 4, track number 1. This train continues to Brno-Židenice, Brno-Hlavní nádraží, Břeclav, Vín, Simmering and Vín Hauptbahnhof, scheduled departure at 14:50. Vlak RailJet číslo 74 Franz Schubert, společnosti České dráhy, linky X3, ze směru Graz Hauptbahnhof přijede k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 12 minut. RailJet train number 74 Franz Schubert of the company České dráhy line X3 from Graz Hauptbahnhof is now approaching platform number 3, track number 2. This train continues to Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 14:12. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 5344 společnosti České dráhy ze směru Hlinsko v Čechách, pravidelný příjezd 14 hodin 14 minut, přijel k nástupišti číslo 1, kolej 12. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Vlak RB číslo 1035 společnosti RegioJet ze směru Praha hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Wien Hauptbahnhof, pravidelný odjezd 14 hodin 15 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Vlak RailJet číslo 74 Franz Schubert, společnosti České dráhy, linky X3
ze směru Graz Hauptbahnhof přijel k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 12 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 2 vpravo, kolej 8, nastupujte do osobního vlaku číslo 5357 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Chrudim, Žďárec u Skutče a Borová u Poličky, pravidelný odjezd 14 hodin 27 minut. Express číslo 221 Soulov společnosti České dráhy linky X2 ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 4 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Červenka Olomouc hlavní nádraží Valašské Meziříčí a Žilina pravidelný odjezd 14 hodin 23 minuty. Express train number 221, Sulov of the company České dráhy, line X2 from Praha Hlavní nádraží, is now approaching platform number 4, track number 1. This train continues to Červenka, Olomouc Hlavní nádraží, Valašské Meziříčí and Žilina, scheduled departure at 14:23. Na nástupišti číslo 2 vlevo, kolej 8, nastupujte do osobního vlaku číslo 8656 společnosti České dráhy ve směru Přelouč a Kolín, pravidelný odjezd 14 hodin 32 minuty. Na nástupišti číslo 2 kolej 10. Nastupujte do osobního vlaku číslo 6242 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem a Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 34 minuty. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Express číslo 221, Soulov, společnosti České dráhy, linky X2 ze směru Praha, hlavní nádraží, přijel k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Žilina, pravidelný odjezd 14 hodin 23 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 2 vpravo, kolej 8, nastupujte do osobního vlaku číslo 5357 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Chrudim, Žďárec u Skutče a Borová u Poličky, pravidelný odjezd 14 hodin 27 minut. Na nástupišti číslo 2, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 6242 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem a Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 34 minuty. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5009 společnosti České dráhy ze směru Kolín přijede k nástupišti číslo 4 kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Moravany, Kozeru a Česká Třebová, pravidelný odjezd 14 hodin 44 minuty.
zpoždění osobní vlak číslo 6245 společnosti České dráhy ze směru Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný příjezd 14 hodin 27 minut, bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu vlaku bude asi 15 minut. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. Vážení cestující, vlak Intercity číslo 509 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov a Ostrava hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 36 minut. Upozorňujeme cestující. Vlak je veden náhradní soupravou. Ladies and gentlemen, attention please. Intercity train number 509 of the company České dráhy from Praha hlavní nádraží is now approaching platform number 4, track number 1. This train continues to Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov and Ostrava hlavní nádraží. Scheduled departure at 14:36. We advise passengers on this train a seat reservation is required for travel. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 5009 společnosti České dráhy ze směru Kolín přijel k nástupišti číslo 4, kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Moravany, Choceň a Česká Třebová, pravidelný odjezd 14 hodin 44 minuty. Na nástupišti číslo 2, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 6242 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Opatovice nad Labem a Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 34 minuty. Vážení cestující, expres číslo 142 Petr Bezruč společnosti České dráhy ze směru Žilina přijede k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín, Praha-Libeň a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 38 minut. Ladies and gentlemen, attention please. Express train number 142 Petr Bezruč of the company České dráhy from Žilina is now approaching platform number 3, track number 2. This train continues to Kolín, Praha-Libeň and Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 14:38. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Vlak Intercity číslo 509 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov a Ostrava hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 36 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 4, kolej 3, nastupujte do osobního vlaku číslo 5009 společnosti České dráhy ve směru Moravany, Choceň a Česká Třebová, pravidelný odjezd 14 hodin 44 minuty. Hlášení
vlak RVE číslo 1009 společnosti RegioJet ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 14 hodin 41 minuta, který dále pokračuje ve směru Havířov, bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu vlaku bude asi 10 minut z důvodu stavební výjimky na trati. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. An announcement about a delay. RJ train number 1009 of the company RegioJet from Praha hlavní nádraží. Scheduled to arrive at 14:41, which continues to Havířov, is running late. The scheduled arrival of this train is delayed approximately 10 minutes due to engineering works. Please listen for further announcements. We apologize for the delay of this service. Vážení cestující, vlak LE číslo 1360 společnosti Leo Express ze směru Staré město u Uherského Hradiště přijede k nástupišti číslo 3, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 42 minuty. Ladies and gentlemen, attention please. LE train number 1360 of the company Leo Express from Staré Město u Uherského Hradiště is now approaching platform 3, track number 4. This train continues to Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 14:42. Pardubice, hlavní nádraží, expres číslo 142 Petr Bezruč, společnosti České dráhy ze směru Žilina přijel k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 38 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Na nástupiště číslo 2 vpravo, kolej 10. Nastupujte do osobního vlaku číslo 5337 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Chrudim a Hlinsko v Čechách. Pravidelný odjezd 15 hodin 0 minut. Na nástupišti číslo 2 vlevo, kolej 10. Nastupujte do rychlíku číslo 1266 společnosti České dráhy linky R14 ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Hradec Králové hlavní nádraží, Jaroměř, Železný Brod, Turnov a Liberec. Pravidelný odjezd 15 hodin 3 minuty. Zpožděný vlak RE číslo 1009 společnosti RegioJet ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 4, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava Stodolní a Havířov. Pravidelný odjezd 14 hodin 42 minuty. Delayed RJ train number 1009 of the company RegioJet from Praha hlavní nádraží is now approaching platform number 4, track number 1. This train continues to Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Ostrava Stodolní and Havířov, scheduled departure at 14:42.
stanice Pardubice, hlavní nádraží. Vlak LE číslo 1360 společnost Leo Express ze směru Staré město u Uherského Hradiště přijel k nástupišti číslo 3, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 42 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, vlak RJ číslo 1012 společnosti RegioJet ze směru Košice přijede k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 14 hodin 54 minuty. Ladies and gentlemen, attention please. RJ train number 1012 of the company RegioJet from Košice is now approaching platform 3, track number 2. This train continues to Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 14:54. Spožděný osobní vlak číslo 6245 společnosti České dráhy ze směru Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 14 hodin 27 minut. Přijede k nástupišti číslo 1A, kolej 14. Vlak zde jízdu končí. Rychlý knižní kvality číslo 866 Macocha společnosti České dráhy linky R19 ze směru Brno hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 3, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Přelouč, Olí, Praha Libeň, Praha hlavní nádraží a Praha Smíchov, pravidelný odjezd 15 hodin 1 minuta. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Vlak RJ číslo 1012 společnosti RegioJet ze směru Košice přijel k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Libeň a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 14 hodin 54 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Spožděný vlak RJ číslo 1009 společnosti RegioJet ze směru Praha, hlavní nádraží, přijel k nástupišti číslo 4, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Havířov, pravidelný odjezd 14 hodin 42 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Spožděný osobní vlak číslo 6245 společnosti České dráhy ze směru Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 14 hodin 27 minut. Přijel k nástupišti číslo 1A, kolej 14. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 5368 společnosti České dráhy ze směru Chrudim. Pravidelný příjezd 15 hodin 0 minut přijel k nástupišti číslo 2, kolej 8. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Stanice Pardubice, hlavní nádraží.
osobní vlak číslo 5012 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová přijel k nástupišti číslo 3, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Přelouč a Kolín, pravidelný odjezd 15 hodin 32 minuty. Dejte pozor na nástupišti číslo 3. Podél nástupiště číslo 3 projede vlak. Opakujeme. Ustupte od hrany nástupiště číslo 3. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Zpožděný vlak LE číslo 1359 společnosti Leo Express ze směru Praha, hlavní nádraží, přijel k nástupišti číslo 4, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Košice, pravidelný odjezd 15 hodin 5 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6247 společnosti České dráhy ze směru Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný příjezd 15 hodin 27 minut, přijede k nástupišti číslo 2, kolej 10. Vlak zde jízdu končí. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Vlak Eurocity číslo 117 Praha, společnosti České dráhy, ze směru Praha, hlavní nádraží, přijel k nástupišti číslo 4, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Varšava Vschodňa, pravidelný odjezd 15 hodin 23 minuty. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 2, kolej 8, nastupujte do osobního vlaku číslo 5571 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem a Chrudim, pravidelný odjezd 15 hodin 27 minut. Na nástupišti číslo 1A, kolej 14, nastupujte do osobního vlaku číslo 6244 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem a Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 34 minuty. Hlášení o zpoždění. Osobní vlak číslo 5011 společnosti České dráhy ze směru Kolín, pravidelný příjezd 15 hodin 29 minut, který dále pokračuje ve směru Česká Třebová, bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu vlaku bude asi 15 minut. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. Express číslo 1063 Arriva Express společnosti Arriva vlaky ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Otrokovice, Staré město u Uherského hradiště, Uherské hradiště, Uherský Brod, Slavičín, Bylnice, Němšová, Trenčianská Teplá, Trenčín, Nové město nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Hlohovec a Nitra, přijíždí k nástupišti číslo 4, kolej 1. Express train number 1063 Arriva Express of the company Arriva. Vážení cestující,
Express číslo 1063 Arriva Express společnosti Arriva vlaky ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 4 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště a Nitra. Pravidelný odjezd 15 hodin 32 minuty. Ladies and gentlemen, attention please. Express train number 1063 Arriva Express of the company Arriva Vlaky from Praha hlavní nádraží is now approaching platform number 4, track number 1. This train continues to Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště and Nitra. Scheduled departure at 15:32. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Express číslo 1063 Arriva Express společnosti Arriva vlaky ze směru Praha hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 4 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Uherské Hradiště a Nitra. Pravidelný odjezd 15 hodin 32 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, zpožděný vlak Eurocity číslo 278 Metropolitan společnosti České dráhy linky X3 ze směru Budapešť-Nikaty Váha Bar přijede k nástupišti číslo 3 kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 9 minut. Ladies and gentlemen, attention please. Delayed Eurocity train number 278 of the company České dráhy, line X3 from Budapešť-Nikaty Váha Bar is now approaching platform number 3, track number 2. This train continues to Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 15:09. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6247 společnosti České dráhy ze směru Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 15 hodin 27 minut. Přijel k nástupišti číslo 2, kolej 10. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Na nástupišti číslo 3, kolej 4, nastupujte do osobního vlaku číslo 5012 společnosti České dráhy ve směru Přelouč a Kolín. Pravidelný odjezd 15 hodin 32 minuty. Vážení cestující, spuštěný osobní vlak číslo 5011 společnosti České dráhy ze směru Kolín přijede k nástupišti číslo 4 kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Moravany, Choceň a Česká Třebová. Pravidelný odjezd 15 hodin 38 minut. Express číslo 126 Bečva společnosti České dráhy linky X2 ze směru Žilina přijede k nástupišti číslo 3 kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 38 minut. Express train number 126 Bečva of the company České dráhy line X2 from Žilina is now approaching platform number 3, track number 4. This train continues to Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 15:38.
Vlak RB číslo 1011 společnosti RegioJet ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 4 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín a Košice, pravidelný odjezd 15 hodin 42 minuty. RJ train number 1011 of the company RegioJet from Praha hlavní nádraží is now approaching platform number 4, track number 1. This train continues to Olomouc hlavní nádraží, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín and Košice, scheduled departure at 15:42. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Zpožděný vlak Eurocity číslo 278, Metropolitan, společnosti České dráhy, linky X3 ze směru Budapešť Nyugaty, Vájaudvar, přijel k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 9 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 5346 společnosti České dráhy ze směru Hlinsko v Čechách. Pravidelný příjezd 15 hodin 42 minuty. Přijede k nástupišti číslo 1, kolej 12. Vlak zde jízdu končí. Na nástupišti číslo 2, kolej 8. Nastupujte do osobního vlaku číslo 5339 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Chrudim a Hlinsko v Čechách. Pravidelný odjezd 15 hodin 54 minuty. Vážení cestující, rychlík vyšší kvality číslo 893, Slovácký Express, společnosti České dráhy, linky R18 ze směru Praha Smíchov, přijede k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Choceň, Ústí nad Orlicí, Česká Třebová, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Hulín, Otrokovice a Staré Město u Uherského Hradiště, pravidelný odjezd 16 hodin 7 minut. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Rychlík vyšší kvality číslo 886, Slovácký Express, společnosti České dráhy, linky R18, ze směru Luhačovice, přijel k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín, Praha, hlavní nádraží a Praha Smíchov, pravidelný odjezd 16 hodin 1 minuta. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 2, kolej 10. Nastupujte do spěšného vlaku číslo 1852 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Hradec Králové hlavní nádraží a Jaroměř, pravidelný odjezd 16 hodin 6 minut. Hlášení o zpoždění. Vlak RailJet číslo 76 Antonín Dvořák, společnosti České dráhy, linky X3 ze směru Graz Hauptbahnhof, pravidelný příjezd 16 hodin 10 minut. Který dá...
dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu vlaku bude asi 10 minut z důvodu stavební výluky na trati. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. An announcement about a delay. Railjet train number 76, Antonín Dvořák of the company České dráhy, line X3 from Graz Hauptbahnhof, scheduled to arrive at 16:10, which continues to Praha hlavní nádraží, is running late. The scheduled arrival of this train is delayed approximately 10 minutes due to engineering works. Please listen for further announcements. We apologize for the delay of this service. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Rychlík vyšší kvality číslo 893, Slovácký expres, společnosti České dráhy, linky R18 ze směru Praha Smíchov, přijel k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Přerov a Staré město u Uherského hradiště, pravidelný odjezd 16 hodin 7 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Nejbližším spojem ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Chrudim, Žďárec u Skutče a Havlíčkův Brod je osobní vlak číslo 5311, pravidelný odjezd 16 hodin 26 minut. Na nástupišti číslo 1, kolej 12, nastupujte do osobního vlaku číslo 6246 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem a Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 33 minuty. Osobní vlak číslo 5024 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová přijede k nástupišti číslo 3, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Pardubice, Svítkov, Pardubice, Opočínek, Valy, Přelouče, Přelouč, Lhota pod Přeloučí, Řečany nad Labem, Chvaletice, Kojice, Týnec nad Labem, Záboří nad Labem, Starý Kolín a Kolín, pravidelný odjezd 16 hodin 32 minuty. Vážení cestující, vlak RB číslo 1047 společnosti RegioJet ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, Břeclav a Bratislava hlavná stanice, pravidelný odjezd 16 hodin 15 minut. Na nástupišti číslo 2, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 5311 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Chrudim, Žďárec u Skutče a Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd 16 hodin 26 minut. Vážení cestující, zpožděný vlak Railjet číslo 76 Antonín Dvořák společnosti České dráhy linky X3 ze směru Graz Hauptbahnhof přijede k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 12 minut. Ladies and gentlemen, attention please.
delayed Railjet train number 76 until Jitlořák of the company České dráhy, line X3 from Graz Hauptbahnhof, is now approaching platform number 3, track number 2. This train continues to Praha Hlavní nádraží, scheduled departure at 16:12. Stanice Pardubice, Hlavní nádraží. Vlak RJ číslo 1047 společnosti RegioJet ze směru Praha Hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Bratislava Hlavná stanice, pravidelný odjezd 16 hodin 15 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Pardubice, Hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 5024 společnosti České dráhy ze směru Česká Třebová přijel k nástupišti číslo 3, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Přelouč a Kolín, pravidelný odjezd 16 hodin 32 minuty. Na nástupišti číslo 2, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 5311 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Chrudim, Žďárec u Skutče a Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd 16 hodin 26 minut. Stanice Pardubice, Hlavní nádraží. Zpožděný vlak Railjet číslo 76 Antonín Dvořák společnosti České dráhy linky X3 ze směru Graz Hauptbahnhof přijel k nástupišti číslo 3, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 12 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Express číslo 129 v Sacan společnosti České dráhy linky X2 ze směru Praha Hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 4, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Mohelnice, Červenka, Olomouc Hlavní nádraží, Lipník nad Bečvou, Hranice na Moravě, Valašské Meziříčí, Vsetín, Horní Lideč, Půchov, Považská Bystrica a Žilina, pravidelný odjezd 16 hodin 23 minuty. Express train number 129 Satsan of the company České dráhy, line X2 from Praha Hlavní nádraží, is now approaching platform number 4, track number 1. This train continues to Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Mohelnice, Červenka, Olomouc Hlavní nádraží, Lipník nad Bečvou, Hranice na Moravě, Valašské Meziříčí, Vsetín, Horní Lideč, Půchov, Považská Bystrica and Žilina, scheduled departure at 16:23. Osobní vlak číslo 5312 společnosti České dráhy ze směru Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 16 hodin 41 minuta, přijede k nástupišti číslo 2, kolej 8. Vlak zde jízdu končí. Na nástupišti číslo 2, kolej 10, nastupujte do osobního vlaku číslo 5311 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Chrudim, Žďárec u Skutče a Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd
16:26. Na nástupišti číslo 1, kolej 12, nastupujte do osobního vlaku číslo 6246 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem a Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16:33. Na nástupišti číslo 3, kolej 4, nastupujte do osobního vlaku číslo 5024 společnosti České dráhy ve směru Přelouč a Kolín, pravidelný odjezd 16:32. Vážení cestující, expres číslo 129 v Sacan, společnosti České dráhy, linky X2 ze směru Praha, hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Žilina, přijíždí k nástupišti číslo 4, kolej 1. Dejte pozor na nástupišti číslo 3. Podél nástupiště číslo 3 projede vlak. Opakujeme. Ustupte od hrany nástupiště číslo 3. Osobní vlak číslo 6249 společnosti České dráhy ze směru Hradec Králové hlavní nádraží, pravidelný příjezd 16:26, přijede k nástupišti číslo 1A, kolej 14. Vlak zde jízdu končí. Stanice Pardubice, hlavní nádraží. Expres číslo 129 v Sacan, společnosti České dráhy, linky X2 ze směru Praha, hlavní nádraží, přijel k nástupišti číslo 4, kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Žilina, pravidelný odjezd 16:23. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.